Zdar lidi, vítejte u druhého dílu naší LP série normální. Ještě ani nevím, jak jsem ji pojmenoval, protože to nahrávám hned. Jo, vlastně o Mikio zkouška, to se pojmenu. Nahrávám to teda hned po prvním dílu, jo. Takže pokud jste mi psali něco v prvním dílu, tak teďka to ještě nevím. A... Co jsem udělal? Akorát jsem to tady trošku zvětšil, jsem tu trošku ty PC a... Wow. Jo, tady bylo uhlí, který jsem vykopal. Takhle to bylo. To si zatím si to zazdíme. To jo. Kde mám hladký kámen? Tady ne. Tady. No, udělám si to ještě takhle. Tak. Bylo tam fakt hodně uhlí. Myslím, že mám teďka normálně nějaký stack, no 48. A udělal jsem si vlastně stack těch torčí. Tak, takže jo, tak bych to možná nechal. Ještě uděláme teda druhou truhlu, ať máme dvojtruhlu. A dáme si opíkat kraví maso, je tady hrozně moc krav okolo, tak jsem pár zabil. To je vlastně jediné, co jsem udělal, a pak jsem šel zase hned nahrávat. Tak, uděláme si ještě nějaký brnko. Tak, uvidíme. Vyšlo nám vlastně takhle, dobrý. Ten čepice moc nemusím. No, boty. To mi bude zima na boty. Na nohy. Zima na boty. Měl bych si udělat náhradní meč. Já si udělám taky svůj cestovní crafting table. Protože jsem hlava děravá a vždycky, když se mi něco porouchá, tak si to můžu takhle udělat svým cestovním crafting tablem. Tak to už necháme, aby jsme to mohli opravit. Jdeme zabít pár nevinných kraviček. Jinak vidíte, že vlastně jeskyni jsem pořád nevykopal. A vím teda, čím jsou ty lagy. No, to už jsem vlastně říkal několikrát. Tě. Je to jednak tím větráním a jednak tím ukládáním, že? Furt mě to štve. Je, škoda. Abych se přiznal, tak vůbec nevím, jestli to vůbec zveřejním. Když tak, jestli jsem to zveřejnil, tak mi můžete do komentářů napsat, jestli mám pokračovat i za tu cenu, že se mi to bude lagovat, anebo jestli mám prostě počkat, až to vyřeším a pak to začít nahrávat. Aby to vlastně bylo kvalitnější. Je to na vás, že jo, dělám to pro vás, tak... Jestli se na to vy nebudete koukat, bude to nekvalitní, tak je prostě zbytečný to nahrávat, že? Tak, super. Máme komplet leather armor. Je super to, jak z toho stromu padají ty jabka. A dneska bychom si mohli udělat nějakou papu farmu. Protože... ne, že bych měl málo masa, ale... Maso začne jednou docházet a... Já bych potřeboval minimálně farmu na obojí. Nejlepší by byla ta farma na melouny, ale... Víte, jak to bylo. Melounky stály emerald. Jinak do té vesnice bych si mohl udělat nějakou železnici. Ale to už předbíhám hodně. To bude stát ještě hodně času, než se tam dostanu. Jo, jinak bych si to tady mohl v okolí trošku osvětlit. To by nebylo dobrý, aby se mi creeper spawnul přímo za dveřma. A mohli bychom se hned vyspat, protože... To mám zrovna teďka, kdy ještě moc nemám equip a tak, tak nechci, aby mě překvapili nějaký nový hosti.
Jinak to jo, už mám 10 železa vlastně, to bych si mohl udělat pomalu ty železné věci. No určitě si udělám náhradní železný krumpáč. Náhradní železný meč. Až doničím ten kamenej. A náhradnou železnou sekerku. Tak. Lopatu nepotřebuju železnou k čemu, že? No a mohl bych si udělat nůžky tady z těch dvou. Co s tím jinýho, že jo? Jo, a já jsem inteligentní, protože jsem všechno svoje železo vyplýtval na blbosti a nemám teďka železo na kyblíčky, takže si neudělám ani tu blbou farmu. Jo, vlastně ty jsi teďka to, ale já potřebuju stejně ten stream, co máš, takže a zemři, zemři. Tak. Takhle se zabijí pavouci. Můžu se podívat ještě jednou sem, jestli tam opravdu není víc železa. Tentokrát se budu dívat pečlivěji. Ne, všude jenom uhlí, ty. Tady je to tyjo, takhle dozadu, to bych mohl rovnou vytěžit, abych už sem příště nemusel. Mohl bych si to označit, že to mám vytěženo a hotovo. Tak, už máme tyjo level 10. Ty levely jdou nahoru hrozně rychle. Což je super teda. Já si nestěžuju. Tak, tady si to zazdím, jakože to, že to mám hotový. Tak, super. Teď se mi tam takhle nebude chtít vůbec jít, když takhle vidím, že jo, že už tam nic není. Výborně. Tam na té levé straně je ještě docela hodně uhlí, to se mi nechce teďka těžit. Uhlí mi nikam neuteče naštěstí. Mohl bych ostříhat pár ovcí, když jsem si chytře udělal nůžky. Ty krásu, ty je, to je slepic. Bude kuřecího masa. Bych mohl možná udělat 16 toho kuřecího masa, pak dostat jeden ten emerald. A za ten jeden emerald si koupit ty semínka. Ty jo, to není jest tak dobrý nápad. Tady těch kuřat je fakt hodně. Bože, už jich mám 9. Devět, 10. A, pojď, pojď, kuře. 10, 11. Ještě jedno jsem tu viděl. 12. kuře. A. Vidíte to, ještě 4 kuřata a už budu mít jeden emerald. Tady bych si mohl koupit ty, že jo. Ty melonky. Který nám budou mnohem navíc než 16 kuřat. Protože je pak můžeme pěstovat. To bude ono. Jak tu farmu, ty jo? Nevím, jestli si to udělám nad domem nebo pod domem, spíš pod domem. Spíš tady někde. Tady takhle. Si, no, si na téhle úrovni. Na téhle úrovni ale tady, takže bych mohl začít to tu trošku dorovnávat. Takhle třeba 3 řádky. Myslím, že budou tam menší, tyjo. To jo, teď jsem měl
jsem měl na chvíli 40 FPS. Je pokrok. Doufejme, že už to bude jenom lepší a lepší. Uděláme si jednu, hle. Nebo hou. By se to mělo nejspíš číst. Fréři to čtou hle. Fréři a anti-angličtináři. Což jsem taky. Což jsem obojí, že jo. A je samochvála smrdí. Ale mě voní. Škoda, mohl bych najít tyjo nějakou jeskyni, ve které by bylo to. Nemám vodu teďka. Jsem si chytře udělal blbosti z železa. Teďka nemám vodu. Podívám tady trošku po okolí, jestli někde nenajdu jeskyni. Tamhle vypadá, že je další biom. Takovej ten podzimovej. Auč. Ale běhej. Co to je? Tyjo, ta skala je taková divná. Vidíte to? Ty krása. Co z těch krav tady? Hele, tamhle je co je? Tamhle jaky. Abych nezapomněl, že mám jít tam. Si tu dám takhle. Si tu dám takhle plot. A ještě dám... No, dám černou vlnu. To jo, to jsem teďka asi podrbal. Takhle. Tak. Ta bílá vlna ukazuje jakoby kam mám jít. Podívat do jeskyně. Aha, to je velká jeskyně. Zkusíme kopnout, jestli něco nenajdeme. Tyjo, tady asi nic nebude. To uhlí se mi teďka kopat. No i když jsou z toho XP, že jo, tak proč ne. No, tyjo, ještě že jsem to udělal. Jinak už bych přišel o železo. To jsou kyblíčky. Je jich aspoň 6, 5, no super. Ne, tak lepší něco než nic. Si udělám jeden kyblíček a budu to přetahovat hold. Už mám level 12, jo. Když bych pomalu měl začít myslet na hledání diamantů a na enchanting table a na tady tyhle ty srandy. To je krav. Já vůbec nepotřebuji mít kraví nic takovýho. Těch kraftů je tolik, že nemám šanci to... Jo, škuju oči, teď mi uteklo. To ona není. Že nemám šanci to nikdy zabít. Tak, super. Železo máme, takže výprava je takž úspěšná. Co jsem chtěl nějakou jeskyni, ale... Že ono jo, no železo naroste na stromy. Tohle je jeskyně, no hurá. Jdeme se, creeper. Toho nechci zrovna potkávat. Do prdele, do prdele! Boom!
Buchnu, svině. Pojď, kostlivce zmáknu. Nebo nezmáknu, ty jo, než bych se měl najíst. Ne, ty jo. Je, najíst mušky. A! Je, odlaglo se to super. Hop, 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 umři. Je mrtvej, mrtvej. Tak, podíváme se nejdřív tady. Dobře, tady to končí. Budu brát teda jenom železo, protože uhlí mám dostatek doma. Navíc na té skále, ve které bydlím, tak je taky spoustu nalezišť uhlí. Tak. Creeper. Super creeper. Bum, bum. Ale ty jo. Chci mi toho creepera, no? No? No, teď zrovna nestřílí. No, sejmil, sejmil. Je. Yeah. Ty vole. No, teď ho... Teď do něj střel, ty jo, když je u mě. Tak, začíná hrát hudba. No, mohl by se kouknout tímhle směrem. Tady to někde končí. Ne, nekončí, jenom to pokračuje dál a dál. To rychle prolítnu. Ale železo. Creeper. Tam to tam ještě pokračuje a tam už se mít nechce zatím. Creeper si mě nevšim. Dobrý. Ups. Nabereme železo a půjdem. Budeme se kouknout zase do trochu jiné části. Dneska je to takový dobrodružný díl a na konci bych chtěl ještě udělat tu farmu na obilí. Ale se. Zpak je... Oh, tady creeper. Jo, to je ten... Ne, to je zase jiný. Dobrý. Tady to nějak pokračuje divně. To už nepokračuje? Ne, dobrý. To já už cítím, že se dostávám dál a dál do jeskyní a že se odsud nevypletu, tě. Už se to začíná nějak zvláštně všechno kroutit, viděl jsem to železo. To jo. Mám jít tady dolů nebo ne? A jo, zkusíme ještě trošku hloubš. No, tak teď jsme narazili na hodně pěkný jeskyně. Já je s váma takhle proskoumám a osvětlím a pak si je sám nejspíš vytěžím, protože železa už máme dost na kyblíky. Ty jo, spawner. Na zombíky. Tak. Umřít. Doufám, že to bude sedlo, protože od 1.4 už budete moc ovládat prase. Normálně si vypěstujete mrkev, pak si z toho uděláte takovej ten prut mrkví a můžete ovládat prasátko. Tyjo, co tu necháme? Super, našli jsme kyblík, ten jsme chtěli. Cocoa bean, to je taky super. Co nechci? To se mám k sobě. Co máme tady? Wow, golden apple. Tohle chci určitě. Víš tu štěrku? Necháme tu ty tyčky. No a tohle tu necháme, tohle vystolek nepotřebujeme nutně. Ještě toto trošku lépe osvětlíme. A aspoň víme, kde udělat další farmu.
železné věci se můžou hodit, jo. Alo, a nám jsme tam měli takovou tu farmu, že jo? Když si pamatuje. Kdo neviděl, tak určitě zkoukněte, je to v seznamu videí Survival mapy s Mikim. Je to naše poslední série Survival. A chtěl jsem říct, že jsme tam měli vlastně taky tuhletu farmu na zombíky a jako spawner, že jo, a že nám padlo docela dost železných věcí, jo. Co jsem byl z toho překvapený. Jsem čekal, že to padne třeba jednou za, co já vím, 50 zombíků a ono to je tak jednou za 5-10 zombíků. Což je docela dobrý. Ale musíte ho zabít vy, že jo? S pomyslem. Nebo ne? Já nevím. Na normální mob, na normální drop ne, ale na ty železa nevím teda. Ty si ho můžete zabít i normálně trapkou. To fakt netuším. Mhm. Tady už asi dál nic nebude, že ne? Dobře. Dobrý, no. Dostáváme se hloubějc a hloubějc do středu země. A já už mám plný inventář. No nic, tak objevili jsme další velkou chodbu. Tak můžeme vzít všechno železo, co tu je, a vrátíme se na povrch. Doufám, že se mi vyjde do jiný. Jo, dobrý. Ještě by se tam něco vlíst mělo. Jak vidíte, že už používám železný krumpáč. Se těším, až budu mít diamanty a budu mít diamantový. Máme se tady už na povrchu. A vidíte. A venku je co? Tma. To bude docela složitý. A víc mi to zase přeplo do režimu zpomalení. Au! Nezabíjej mě prosím, kostlivče. Ne, jsem moc mladý na to, abych umřel. Ne, creeper. Tamhle. Já chci jít domů, já chci jít k sobě domů. Pojď, dvakrát ne. Nepovedlo se. Tak, běžím. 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 Běžím, běžím, běžím. Tamhle je moje skála. Au. Tak. Super. No nic, tak dneska, pro dnešek to asi bude všechno, jo. A no nebo ne, uděláme ještě tu farmu. Dneska uděláme další díl. Au. První díl byl takový krátký, tak teď uděláme další. Tak kost, aby se mi mohla hodit, jo, super. Tak, uděláme si takový plot a uděláme takovýhle ten lehkej, primitivní, lehkou primitivní farmičku. A co si dáme, měli bychom si dát to. Železo vypalovat. Tady. Tak, uděláme si druhý kýbl. A půjdeme pro vodu. A voda je prosím kde? Voda je někde za humny tady. Jo, nějak se mi nedaří běhat. Au. Toto bolelo. Nějaká sanitka tady, to je.
A furt ještě ten, já už jsem se na něj zvykl, doufám, že vy taky, že už to tolik neslyšíte. Mně se zdá, že už to nejde tolik slyšet. Ta sekačka na trávu, tady někdo prostě seká, no to. Jak kdyby to někdo potřeboval, mít posekanou trávu. Tyjo, to jsem šikulka. Tak. Výborně. Možná je to tady úplně zbytečný, tady ty dva proudy, když vlastně voda dosáhne 8, ale tak aspoň to bude takový trošku souměrnější. Tak udělám takhle primitivní farmu a postupem času ji budeme zlepšovat, až nakonec bych chtěl udělat takovou tu automatickou. No, takhle vydesignuju si to pak ještě v offscreenu. Takhle to prostě bude. No. To je dneska asi všechno, tak jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Ještě bych vám chtěl říct teda, jestli mám pokračovat, i když mi to takhle občas seká, jestli vlastně to, jestli se na to dá dívat nebo ne, jestli mám prostě pokračovat, nebo jestli mám pokračovat, až to vyřeším. Jo, je to prostě na vás, jo, je to absolutně čistě na vás. Mně je to jedno, já jako v offscreenu můžu hrát klidně, že jo. Jo, vidíte, že prostě takhle je to takový zpomalený, jo, že občas je to rychlejší, občas je to prostě jako zpomalený. Tak mi když tak napište do komentářů a já když tak bych přestal točit, vyřešil to a začal točit, až to bude lepší, a což by mohlo být ale až tak třeba k Vánocům, jo, protože bych asi koupil nové věci k tomu prostě. A jo no. A jestli mi chcete říct ještě něco jiného, že jo, než tohle, tak napište komentář, napište do zprávy, pokud chcete vidět víc mých videí, tak dejte odběr a já se loučím, čau čau, uvidíme se u dalšího videa, čau čau.